Tohle je Makej, vole, podcast. Trochu bláznivý a taky trochu vtipný podcast o sportu, životě a pohybu v horách. Proč Makej, vole? Protože jen tam, kde to neznáš, poznáš, co si zač. Takže já vás vítám u dalšího dílu podcastu Makej, vole, který dneska bude o tréninku, aspoň doufám, konečně. Po 47 dílech, nebo kolikátej to je díl. Uvidíme, kam se dostane. Tak, pozval jsem si Toma Macečka a jeho trenéra Zdendu Kříže. Zdar. Zdarec. Zdar. A já vás teda nechám asi nejdřív, abyste se představili. Já tady mám k vám nějakých pár poznámek. Jo. Tak začnu u Zdendy, který má osobák na maratonu 2,59. Ano, správně, teď měl být smích. Teď Macek počítáme, za kolik má maraton. Co řeknu u tebe? Já jsem ještě nikdy neběžel. No počkej, a ty víš, proč je to 2,59? To nevím. To byl kopec nějaký, ne? Ne, vůbec, to nebylo o tom. Nebo to bylo na kole? To byla sázka, protože já bych normálně přirozeně žádný maraton silniční neběžel nikdy v životě. Takže klasicky z kanclu sázka za 2,59. Tak něco takového to bylo, no, něco takového to bylo. Bylo to na gardě. Maraton na gardě, takže úplně rovnej, kromě nějakého přeběhu přes silnici, ale cíl byl pod 3 hodiny. A chvíli to vypadalo i na 2,40 možná, ale... Tak jako u každého, jak to běží. To byla klasická krizička a měl jsem co dělat, abych to bylo na těch 2,59. To se smačkal, 59-23. Na konci jsem se hodně mačkal. To si myslím. Hodně mačkal a byl jsem šťastný, když jsem to doběhl, že už to nemusím mít nikdy znova. Takže ale takhle to bylo. Já jsem po prvním kiláku jsem taky byl tak na 2,40, jsem se cítil, to je jako v pohodě. Pak jsem byl rád, že to bylo za 4. Já byl do 30. kilometru na 2,40. Tak, dobře. Takže nějaký trenérský kvality budeš mít, když tak poslouchám. Tak a mimo to, že zběhal, nebo ještě asi běháš, nevím, tak jsi jezdil na bajku, ne? A já jsem to měl strašně pestrý. Já jsem byl atlet, biker, běžec po horách, teď jsem lazar, trenér. Dobře. Střídal jsem to hodně. Takže vždycky s pauzou na pivo a na holky. Tak. Takže budeme stříhat nakonec. Ne, nebudeme. Koho? Uvidíme, tyjo. Tak, ty teda... běháš na horách, pro ty, co tě neznají, asi jich moc nebude, těch posluchačů. Vygoogloval jsem, že jsi nikdy nedělal atletiku a neumíš běhat po rovině, kde jsi říkal v nějakém rozhovoru. To už se teď Zdenda znejistil. No, my to máme tak stejně. Teda Zdenda uměl asi, když jsi zamladá. Ale... Osmistovkař musí umět běhat. Tak, vyhrál... Já jsem si tady sepsal, co jsi všechno vyhrál. Jo, jako za ty leta. Vyhrál z Peruna. Posledního myslím, že ne, co se běžel, nebo ne. Jo. Vyhrál s krátkej LHUTčko. Jo. Tatranskou šelmu, tam máš rekord, ne? Nebo padnul? No, pořád se drží. Pořád se drží. Bohužel to vypadá, že zůstane nějakou dobu. Jak je to možný? Měnějí trasu, nebo co? No, nevím jak do budoucna, ale asi tento rok nebude šelma oficiálně. Jo, to jsem něco slyšel. Dobře, a mám tady napsaný, že umíš i skyrunningový svěťáky. Jestli umím, jo? To se neptám, to posluchačům říkáš. Jo, tak, no. Tak. Koliká ty jsi byl nejlíp na svěťáku? No, tak mistrovství světa se mi povedlo teďka. Už byl čtvrtý. Byl čtvrtý, jo, no, Sky Ultra. Ok, to tady mám taky. Pak tady mám, že umíš Red Bull 400 a schody. Jo, to je taková moje specialita, že umím buď jako závody na 5 minut, nebo závody na 50 kiláků, no. To mezi tím moc ne. Ok, a pak tady mám napsaný, že jsi vyhrál Eurojackpot a nemám se tě ptát na práci. Jo. Dobře, dál. Ještě tady mám k tobě otázku, jestli se k tobě dostalo moje svadební video. Nedostalo, ty, evidentně. Protože Adam Ondruch psal lidem, že jo, jestli by neposlali kousek, jako zdravici. A my jsme, já jsem říkal, bude skvělý, vole, natočím to na Kraličáku ve Vichříci, vole, to bude prdel, ne? Tak jsem vytáhl Okta tam na Kraličák, že jdem točit pro tebe video. Vyšli jsme tam úplně Mordor, vole, vidět bylo na 2 metry. Já nechci kecat, jako... To by si, ne, takhle. A my jsme to pak poslali Adamovi, ne?
A ten říkal, že to stojí za houby, jo. A Adam řekl, že ten, kdo stříhal video, tak řekl, že to tam není slyšet, což bylo účel. On se říkal, tam skoro nebude nic slyšet, to bude fakt sranda. Jo. A asi se to k tobě dostat. Já jsem se trošku lekl, že je nějaký další video třeba z večera. Jo, tak to ne, to ne. Tak jsem říkal, to jsem neviděl taky, sakra. Cítili jsme se možná podobně. Tak já ti opak pošlu, no. Tak jo, tak se budu těšit. To bylo fakt jako prdel, no. Tak, co dál? Tak se představ nějak ještě, odkud seš. No, tak jsem z Ostravy, vyrostl jsem pod Novou Hutí, že? Tak srdce mám v Beskydech, vždycky říkám. Teďka žiju už nějaký ten, já nevím, možná pátý rok u Prahy v Praze, nebo u Prahy teďka na Křivoklátsku. No a tak jsme tady spolu se Zdendou, aby to mělo nějaký ten čmrn z toho vztahu jako asi trenér a svěřenec. Přesně tak. Takže... Ale dobře, začneme teda, tak řekněte nějakou sportovní historii. Začneme u Zdendy, to bude na dlouho. Tak já řeknu Zdendovu a Zdendo může říct. Jo, to můžete, to bude sranda. Tak já si myslím, že Zdenda běhal... Nebo řekněte moji, to bude taky dobrý. Tvoji? Pivo? MMA? MMA, ty ne, ty rostáš tyjo do krásy. Já si taky myslím. Se lepšíš jenom historie. Dobře, dál. Takže Zdendovu historii? Tak Zdenda běhal atletiku za mladá, 800, jak už mi tady napověděl. Pak vím jako... V 16 letech, hele, my jsme to měli, já do toho vstoupím. Běhal jsem dobře, jsem mistr republiky v juniorech nebo v dorostencích a běhal jsem tak, že jsem porazil Jarmilu. Mm-hmm. To pro nás bylo zásadní, takže kdo v těch 15-16 letech měl lepší čas než Jarmila, který si vážím samozřejmě, tak mohl vlastně skončit s tou atletikou, protože pro nás to byla cílová meta. Mm-hmm. To je slušná laťka. Takže laťka byla daná, tu jsem překonal, tuším, že na konci 15. roku a samozřejmě potom jsem ještě, bavit, ne, potom jsem ještě jako to trošičku zlepšil, ale už nějak moc. Tak to jak vy když jedete na svěťák, ne? Řešíte, jestli jste porazili Emily. To se řešil já, když jsem běhal, protože já jsem zažil takovýto krásný období, jestli se k tomu dostaneme, že takovýto krásný období, že jsem běhal na takový úrovni vlastně do kolem té desítky ve světě a ona tam byla taky, takže já jsem měl to štěstí, že jsem většinou běžel těsně za ní, takže pro mě to byly krásný závody už jako jenom z toho pohledu. Rozumím. Tak dál. Dál? Dál, pokračuj. No vím, že pak to Zdendu přestalo bavit, asi přišla pozdní puberta, ne? Tak si nějak sekl se sportem. Začal chodit za písničkou. Na sportovní školu v té době, která byla, tak tam nebylo nic jiného, než ráno vstát, jít do školy, jít na tréninky, do školy, jít na trénink, do Pardubic na sportovku. Mm-hmm. A přišel jsem večer mrtvej a nic jiného jsem neznal, takže když mě pustili v těch 18, nebo kolik mi bylo na vejšku, no tak mě to úplně tak chvíli nebavilo. Zjistil, že existují i jiný baby než Jarmila. No to ne, a přišel jsem na to, že pivo třeba. Přišel jsem na to, že se dá dělat něco jiného, než běhat po oválu. To je hezký, no. Takže chvilka byla pauza. No. Pak si jezdil na kole. A to mě strašně zajímá. Já jsem cyklista bývalý. Já si říkám, jestli my se neznáme někde z té bajkové historie. Ale nevím, jestli se můžeme se samozřejmě znát, ale to taky byla taková historka. Já samozřejmě spojený s tím, že já jsem skončil s atletikou, krásný hubený klub, za rok a půl to vypadalo trošku jinak samozřejmě a mě to zase samozřejmě přestalo bavit, takový ten život zhýralej, tak jsem tenkrát na Novaka půl, tenkrát to nebyl Novaka, měl se to nějak jinak možná, takový ten klasický bajkový závod podzimní. A přišel jsem tam do stánku Scott, tenkrát tam byl Jirka Píša, a říkám, když mi dáte kolo, tak já budu příští rok do trojky. A jsem na mě chvilku koukal jak na blázna samozřejmě. A znali jste se jako? Hele, neznali, já tam přišel, já jsem jako tam přišel suverénně a Jirka tenkrát říká, hele, uděláme to obráceně. Tenkrát mu neřekl do trojky, říkal, když budeš do pětky, tak potom ti dám kolo. Tak já jsem ten rok k tomu obětoval a byl jsem tuším čtvrtý tenkrát. Mm-hmm. Na tom Jirka dodržel slovo, kolo mi dal. Mm-hmm. Tak začala moje bajková epizoda. A to byl co za rok? Jo, nemám tušení.
80. Ještě nebyl horský kolo. Já nevím, nějak přelom nějaký 2001, 2, něco takového. Vy se smějete, ale já jsem začínal jezdit na bajkách v 92. Jo. Jo, takže docela pozdě, ale začal jsem jezdit na kole, docela to taky šlo, no. Tak to se asi neznáme, to tím pár. Já jsem dělal, že jo, s Milanem Jurkovým, Senzor, Med, Continental a tak. A nějak se mi zdá, že já jsem končil s kolem někdy 2004-5 asi, jako. Takže jsme se tam někde možná... A ty jsi jezdil ty downhilly přece, ne? S tou velkou helmou, kde nešlo vlastně tě poznat. Já jsem jezdil s jezdy, no. Tak tam jsem já nezabřel. Já jsem samozřejmě se orientoval na ty další věci. Jsem zase vždycky bál z kopce. Já jsem jezdil všechno, já jsem jezdil i cross country, i silnici. A sjezdy jakože nejvíc, že v 95. jsem byl na mistrovství Evropy v reprezentaci. Tím to bude, že se neznáme. Kolik ti bylo? Do cross country 95? Já jsem zase nezabřet moc. Já jsem jezdil cross country jako trénink a spíš maratony jsem jezdil. Uh-huh. Už tenkrát. Jasně, ale to se tenkrát nejezdili maratony, když jsem jezdil já. Protože ne. Jezdili se cross country, který měli 3 hodiny úplně v klidu. No, jako, jo. To by dneska byl maraton. Jo. Jezdil 40 km cross country. Tak když Dvořka byl v repre, tak já jsem začínal na odrážidle. To je hezký. OK, no a ty jsi teda jezdil, co, ty jsi pak jezdil nějaký ještě další než maratony, ne? No to jo, když jsem, tam jsem zase zakončil nějakou, já vždycky to dotáhnu někam a pak mě to přestane bavit, a takže když jsem zase se dostal do nějaký reprezentační úrovně, nebo byl jsem v repre na maratonech, tak jsem začal zase dělat něco jiného a tenkrát byly strašně populární 24 hodinovky a mě to taky bavilo, protože já furt bojuju nejradši sám se sebou a s těma útrapama, který skýtají dlouhý závody a baví mě ten stav toho polovědomí, tak jsem zkusil 24 hodinovky a to mě naprosto naplňovalo tenkrát a měl jsem skvělý zázemí od rodiny a od přátel, kteří mě podporovali, takže jezdili jsme po Evropě, po světě a bylo to fajn. Zapomněl říct, že jsi byl mistr Evropy. No jo, tak to... Takový detail. 2008 jsem vygoogloval. To jo, hele, to jsem byl a to bylo pro mě samozřejmě jako jeden z velkých závodů, ale daleko lepší závody byly a kvalitnější. Protože to mistrovství Evropy se zkrátilo, tuším, na 14. hodině to skončilo, protože tenkrát to bylo v Ruhpoldingu, si myslím. A byla ta trať tak nesízná, že sjezdy hlavně a v podstatě tenkrát, byť Macek říká, že sjezdy nemám rád, tak jsem jezdil jedinej já dolů a ostatní to nosili, jezdili po zadku a já nevím co všechno, takže to někdy na 14. hodině utnuli, nicméně pravidla podporujou to, že po 12. hodině se uznává za dokončený, takže to klaplo. Ale byly daleko lepší závody, no. Bylo finále světového poháru v Itálii v Římě a australské mistrovství a takový, kde ty závody fakt měly koule. Víš, co se mi líbilo nejvíce za Storio z Dandy, nebo to ty příběhy a ty zkušenosti, jak jel Crocodile Trophy, ne? Jo, jo. V Austrálii, tak to si myslím, že jako je takový pro širší veřejnost jako legendární takový závod. Takový detail taky zapomněl říct. No. Jo, to jo. A to bylo právě, to bylo taková taky story, tam jsme jeli ve strašně velké skupině, protože já právě jsem tam jel hlavně kvůli australskému mistrovství 40 hodinovek, protože Australani byli úplně jako světový top a moc v tom. Mluvte. Takže jsem si tam jako říkal, že si s nima zazávodím tam. A navazovalo na to Crocodile Trophy. To jsou dvojce, ne? To jsou jednotlivci, ale jezdí se ve tře, i tři do týmu se počítají. Já jsem tenkrát postavil tým, kde byly tři trojice. Nějak jsem na to sehnal peníze a díky přátelům právě a jeli jsme tam jako docela velký tým. Ale já už měl bohužel, mě to potom paradoxně pomohlo. A po té 24 hodinovce vlastně už jsem tam pracoval pro ten tým a povedlo se Ondrovi Fotíkovi. Přesně tak, tam to funguje normálně klasicky jako na každém jiném závodě silničním. Jsou tam pracanti a jsou tam ty, který vyhrávají, takže jsme všechno dělali pro to, aby vyhrál Ondra Fotíku a to se povedlo, takže to bylo super. No. Dobrý. Já jsem tady ještě vygoogloval, že v tom Říně si ujel 600 kiláků za 24. Jo. Což je teda... To byl strašný masakr. A ještě na bajku, jako to je... To bylo v parku, byla to poměrně rychlá trať, kromě nějakého oraniště, tak to byl spíš takový cyklokros,
a tam to bylo hodně na morál, hodně na vůli, protože jsme jezdili furt v rozmezí, první tři jsme jezdili v rozmezí nějakých 10 minut, celý vlastně celou dobu. A takže furt závod. Furt závod, jako non-stop furt závod, furt se závodilo, prolínalo, furt se toto, pak nás tam trošku zmáčkli pořadatelé, protože mi neuznali jedno kolo, nebo spíš neuznali, spíš nezaznamenali, takže já jsem byl rázem o půl kola někde za těma prvníma dvěma, což mě úplně kolem čtvrtý ráno nedodalo na psychice. Jasný. Naštěstí zase tým to mě podržel, ale jako jedna z věcí, které tam jsou jako takový zajímavý, si myslím, že za těch 24 hodin jsem byl 4,5 minuty v depu. Mm-hmm. Jinak jsem seděl na kole 24 hodin. Tyjo. Včetně potřeb. Tak to se dělá za jízdy, ne? Moc ne, ono moc nepotřebuješ, že jo? Moc ne. A jaký máš kraťasy, to mě zajímalo. 24 hodin. No. Můžeš mít jaký chceš. Že jo? Troje z Vaško na sobě. Je důležitý se převlíct. Jako samozřejmě, když jsem zastavil v tom depu, tak první je se převlečeš do čistého a promázneš samozřejmě. Takže to je zásadní nějaká poučka, ale jinak je to strašný. Já třeba na trenažéru jsem ze začátku jezdil, měl jsem dvoje kraťasy. Jsem měl 3 hodiny, že jo? Tak jsem si vzal dvoje, prostě, abych to... Tak tam jako na sebe, jo? Tam je to ještě horší, protože... Mě to poradil ten Petr Vobrovšek, nebo kdo psal, že to dvoje. Je to možný, jak ho znám, tak... Tak tam se nehejbeš, že jo? Tak tam je to ještě horší daleko, protože sedíš furt jak pecka na jednom místě, jednom posedu, tak tam je to ještě horší možná. Já jsem strašně dlouho ladil sedlo, ve specialu mě počili asi 4 sedla. Tak jsem jako zkoušel, protože jsem byl zraněný, že jo, tak prostě řešíš, jak to, jako to, no. Já jsem si pak jakoby vypozoroval to, že úplně nejlepší je úplně to nejtvrdší sedlo, takže jsem měl takový to... Bruxe, ne? To koženýho. Ani ne kožený, měl jsem normálně plastový takový dírkatý sedlo. Aha. A dámskou ložku v kalhotech. Úplně bez, jako to pak bylo pro mě úplně nejlepší. Aha. Z toho jsem byl nejmín poznamenaný. Aha. Teď se dělá srandu volno, že? Půlka republiky bude jezdit. Ne, fakt. A ještě to dokáže říct, tak bez úsměvu. A ta druhá půlka si vezme dvoje kraťasy. Tak máš dvě cesty, vždycky je víc cest. Přesně. Jak to říká Robert Krupička? Na vrchol vede mnoho cest. No tak na Bukovku určitě. Na Bukovku. Ty mě to zabije. Dobře. A potom si s těma kolama skončil, tam to nějak ten tým skončil, ne? Nebo jak to bylo tenkrát? Ale to my jsme jezdili u pana Přiba, Bravo Racing tým, jo, se to jmenovalo. Jo. Já, Ivan Ryba, říká Jirka Vávra. Ten vozí Giro, ne? Jo. To furt asi zůstalo. On tady má za Prahou někde takový. No. Někde tam Hostivice, nebo jak se jmenuje. No, ale skončilo to přirozeně, prostě jsme se nějak rozešli, kluci, já jsem byl nejstarší, že jo, z té trojky a jeden šel podnikat, druhý Ivan se věnuje pořád kolu, pořád trénování, předává zkušenosti a já jsem si šel svojí cestou. No. Mm-hmm. Já jsem si šel nějakou historku, že skončil ten tým a že ty jsi neměl co dělat, tak šel běhat. Jo, počkej, tohle myslíš. No to jo, ale to bylo potom, jako skončil tým, to bylo... Můžu se říkat tady značky nějaký? Můžou, tak já jsem jezdil za North Face, že jo? Ty si zaspi uši. Já jsem jezdil za North Face a tenkrát North Face se snažil... Já tam nemluvím Salomon, místo toho North Face. A North Face se snažil vytvořit nějakou bajkovou kolekci, že jo? Já jsem tam jako byl částečně i proto a nějak se to nedařilo a... Tak se ty dámské vložky neprodávaly moc, víš? Přesně. A potom zjistili, že vlastně jako ta energie vložená do toho vytvořit bajkovou kolekci, když nejsou úplně bajková značka, není rentabilní, no tak říkal, přišel jsem, jeden den se tam přišel a říkal, hele, můžeš pokračovat, ale musíš začít běhat. To já jsem řekl jako správně, jsem řekl, já s tím nemám žádný problém. takže to bylo plynule jako jeden den biker a druhý den běžec. No. Mm-hmm. Takže je to pravda? Je to pravda. Legendy neho. Ale je to pravda, ale já jsem vážně jako s plným vědomím řekl, že s tím nemám problém, protože jsem byl atlet. Že? Takže jsi běhal za North Face najednou? Najednou jsem běhal za North Face. A co jsi začal teda běhat? No rovnou dlouhý. Fakt? No.
A je zajímavé, že ty cyklisti vždycky jsou výborní běžci, všimli jste si toho? Cyklisti, dobrý cyklisti jsou vždycky dobrý horský běžci. No, tak má tam něco společného a podle mě ty cyklisti museli předtím někdy běhat, protože jinak to nejde. Ty jo, nevím, nemyslím si. Já si myslím, že je to nějakýma těma vatama, že tam prostě ty nohy jsou furt v záběru. Mace kroutil hlavou, tak si ho poslechnem. Ale já říkám, že fyzička je furt jenom jedna, takže... A tenkrát, když já jsem tohle udělal, tak tenkrát v tom běhání to fungovalo trošku jinak, než to funguje teď. Hmm. To běhání na ty dlouhé tratě přes ty hory byly o tom, že kdo to uběhnul, tak vlastně byl vepředu. Že? Jako kdo to ušel, jo? No, když nepřišel do chůze v podstatě často, tak byl vepředu. A ta doba je dávno pryč, jo? Takže bylo to jednodušší tenkrát. Hmm. Zde se nabízí ten vtip, který jsem říkal ne někde u Radka Brunera o Honzovi Bartesovi. Že jak je možný, že prostě ten Radek byl stejně rychlej jako ten Honzo Bartes, který není běžec, že? Tak dál. Ale je to přesně tak, jak říkáš, si myslím, že ta doba byla taková, že tím nechci říct, že Honzo Bartes špatně běhal, ale prostě v té době... Ne, určitě, ale o tom to tak to prostě bylo. Tak se to strašně zrychlilo. Když byl nejlepší, tak byl prostě nejlepší a tenkrát to bylo takhle. Jako netrénovalo se úplně cíleně, že nebyli tam lidi, kteří umí maratony za kolem 2.18, kolem 2.20, nebyli tam lidi, kteří jsou schopní běžet rychle desítku, prostě teďka je to jiný, teďka to je, musíš umět být rychle a pak můžeš běhat dobře horský běhy. Když se přidat? Teď tady přišel Jirka Petrna zkontrolovat, jestli tady neděláme nějaký ty. Hlavně si nepovídám. Pojď si vzít sušenku a jdeme dál. Tak, pozdrav posluchače. Pro sušenku přišel. Tak. Tak, co dál? Takže jsi začal běhat dlouhý a co? No nic, tam jsem skončil. A jak dlouho jsi běhal? 2.16, tady mám 2.15. Jsi byl 9. na Ultra Pyrine. Hele. Jak dlouho jsem běhal vůbec? Moc ne. Tak těch pár let, no. 5 let třeba. Mm-hmm. Si myslím, že do nějakého 2010, 2011 jsem jezdil na kole a pak jsem do toho, než jsem si rozbil koleno, běhal. No. A začal běhat horský teda jenom? Jo. Uh-huh. A nejlepší pro mě výsledek? Jednoho maratonu silničního za 2.50. Jo. Nuznýho. Já jsem našel, že jsi vyhrál Istria 100. Mm-hmm. 12. jsi byl na Lavaredu, 119 kiláků. 9. na Ultra Pyrine, parádní závod, tam jsem se byl podívat. A 5. na mistrovství světa ve Skyrunningu, 105 kiláků. A u tomu bys neběžel? Běžel. Že jo? Mně se zdá. A? Běžel, nedoběh. Aha. Tenkrát byly nějaké velké očekávání, o tom se hodně psalo. Byly velké očekávání, ale já jsem byl tak mrtvej a unavený z celé sezony, že prostě to tělo nechtělo. Mm-hmm. Nebyl jsem schopen vlastně přeběhnout skoro ani první kopec. Mm-hmm. Jasně. Pro mě to skončilo na 14. kilometru ve velkým trápení, takže... V těchto okamžicích já s oblibou říkám, že to je takový jako můj běžný závod. Ale vy, co jste zvyklí na bednu, jste z toho vždycky hrozně překvapený, že vám to někde neběží. Takhle. A my takhle běžíme celý závod. Počkej, to nejmáš jenom, to je tak, má každý. Jako každý mu se běhá blbě, ale to si nemyslí, pak dokážeš odlišit to, kdy to je tak, jak to má být a kdy to tak není. Jo. Takže tohle to tak nebylo. Já si vždycky říkám, tak to má být, to je v pohodě. To znám, jsem tam, kde to znám a jdeme. Tak, ty jsi běhal ještě teda za Buff Pro Team. Měl jsem to štěstí tam strávit sezonu, vlastně skoro vlastně poslední svoji běžeckou sezonu, kde jsem to zakončil. A s Antonem se spotkal? Potkal. Na meetingách, co jsme měli v Buffu, ale trénoval jsem i s jinýma klukama, jako když jsem tam byl, protože jsem tam asi 4x ročně jsem tam jezdil. Mm-hmm. Do Španělska. Měli jsme společné soustředění a takový, tak to bylo pro takový hodně inspirativní, takový hodně zajímavý, no, jak to bylo vždycky. Já jsem čekal nějakou kuriozní historku. Nebyla žádná. Jakože s Antonovi lakoval nechty třeba. On už s náma, když jsme tam byli, tak my už s náma nebyl. Můžeš se smát nahlas, On už s náma nebyl, on tenkrát, on už měl, já nevím, jestli už to bylo nebo nebylo, tu svoji cyklistickou
část kariéry zase, naopak. Mm-hmm. Takže on už tam, když tam byl... Nějakou navovku nějakou, ne? Se mě no, no. Asi všeho. Já si myslím, že on má teďka nějakou motorkářskou... Tu. Ale je potřeba si to dělat. Jsem viděl, jak je oblečený. A jestli jste viděli policejní akademii, jak přišli do baru Modrá Ústřice, tak Anton byl přesně takhle oblečený. Přesně, tak jsem koukal, jestli nemá někde motorku, nebo co to bude jako... Strašidelný. Je to pro mě je to super člověk takový jako... Jasný, já si dělám prdel. Samozřejmě hodil ho do podcastu. Tak jo. Tak teďka teda můžeš představit Toma. Tak ještě ke Zdendovi, tak... Ještě máš něco, jo? Ne, tak už je půl hodina. Ne, tak podle mě je zajímavé, že to, že vlastně pracoval jako dělal na té chatě, že na hřebenu Krkonoš, kde vlastně jako mohli trénovat ve volných chvílích, krátkých chvílích. V noci. A tak vlastně tam jsme se i my tak jako potom dali dohromady, no a tak třeba se k tomu ještě dostaneme. Ne, tak to řekni, tam jste se potkali, nebo jak to vzniklo? Je, tak ať mě Zdenda zkusí představit a to bude vlastně jako okay. Závěr toho, co o mě ví. Nebude to závěr podcastu pro ty. Je to rebel. To víme, je to. Tak třeba to ví vůbec o sobě neřek, jako. Ne, to v žádném případě. Hele, já jsem Macka poznal jako... schodaře, tak jsem ho aspoň vnímal, jakože, že běžce na krátký čas s extrémním maximálním výkonem. A někdy tě předběh na schodech, jo? Já po schodech jenom chodil vždycky. Ale nějak jsme se dali právě dohromady s tím, že by chtěl začít běhat něco jiného a co to bylo za rok? Jsme si, to je už je 5 let možná, ne? To je víc. To je možná i víc. Řekno. To je možná i víc. Mm-hmm. A tak jsme se nějak dali dohromady ještě s Márou, že jo, tenkrát. Jsme začali nějak plus minus stejně. Všichni. Jo. A protože já nevím ani jak to vzniklo, abych se přiznal, protože to já si myslím, že to byla nějak něco společného, to mělo s horskýma výzvama tenkrát, protože já už jsem se nějak blížil zpátky domů a běhal jsem horský výzvy s tím kamarádem ze Špindlu a Mára si myslím běhal s někým taky a s Márou jsme se tam nějak domluvili a ty jsi do toho nějak vplul, protože s Márou jste nikdy neběželi, že jo? Ne, Mára Causidis teda. Mára Causidis. A nějak jsme se potom dali dohromady, že asi že já bych mohl ty zkušenosti nějaký předat a mít, když měli kluci touhu běhat něco delšího a takhle to vzniklo. Jinak Macek je strašně pro mě chytrý, inteligentní, svědomitý sportovec, s kterým je radost něco dělat. No. Okay. Mám k tomu něco doplnit? Můžeš, povědej. Jo, tak ty schody asi to bylo, no, nějaká taková jako navenek moje devíza před těmi třeba 5, 6, 7 lety, že jsem vlastně jako běhal běh do schodů, tower running vlastně na... To je dobrý říct, že se to neběhalo ze schodu, že jo, do schodu. No. Běhá se i dolů. Jeden závod byl dokonce i nahoru dolů. Ty jo, to mohlo být dobrý. Si osobně neumím představit. No... To bylo hodně o ruce, ne, na tom zábradlí. Jestli jsi to dokázal sjet po zadku, to zábradlí. Pak to máš, mám jednu ruku. Přesně. No... Já ti do toho skočím, to jsem někde slyšel, že se řeší, jestli se to běhá doprava nebo doleva ty schody, že to je dost zásadní. Jako proč? No, že někomu sedí víc doprava a někomu víc doleva. A blbost, taky věříš všemu. No ne, na to pak trénuješ samozřejmě. Já si to myslím. Že jo, musíš mít pravou nohu silnější, když to točíš na levou ruku. Hledáš panelák se správnýma schodama. Ale je pravda, že jsem běžel třeba ve Vídni do té katedrály, St. Stephen's Dome, jak se to řekne česky. Mm-hmm. No, tak tam byl závod, až jako úplně na vrchol té katedrály a tam bylo prostě to staré jako točité schodiště kamene, že? Mm-hmm. Které bylo jako fakt prudké a fakt jako s velkou zatáčkou. Mm-hmm.
A když ho běžíš, já nevím, třeba tu minutu prostě pořád, tak pak se dí tak točí hlava, že tam pak byla jako jedna taková úzká chodbička a to jsem pořád jako vrážel do té jedné strany, že ta hlava jako fakt je zamotána, no. To oni tenkrát věděli, proč ty chodbičky tam dělali úzky. Kdyby někdo běžel rychle nahoru. Co to by tak jako rád? Ne, tak trošku zkrátím nějakou svoji historii ještě asi. Ne, neskracuj, v pohodě. Je, tak ať to má nějaký to, ne? Musí počkej, mě ještě, počkej, ještě ty schody, jako mě to hrozně zajímá. Takže no. Tam se běželi točitý pořád v jednom kuse. Jako v té Vídni, jo, pořád. Tak, což no. Musí být strašný rozdíl, než když jsou mezi patra, ne? Jo, tak třeba... Protože takové... to musí strašně nabořit ten rytmus. Hele, mě to prostě, já jsem to nějak zkusil jako ty schody, teď to byly závody v Česku a pak jsem vlastně vyhrál nějakým způsobem mistrovství republiky na Žižkovskou věž v Praze. A vlastně jsem zjistil až potom, že jsem to jako jediný asi skoro běžel jako bez ruk, bez těch jako bez používání toho zábradlí, jako jenom těma nohama. A vlastně jsem byl jako druhý celkový, když to byl jako závod světového poháru. Tak jsem si tam nějak povídal s těmi běžci jako vlastně z celé Evropy a tak mě jako namotivovali, že bych mohl jet i na nějaké jako zahraniční závody a třeba, že bych byl dobrý. Tak mě to tak jako pozbudilo a vlastně i potom, že jsem strašně málo jako využíval ty ruce na to zábradlí a právě ostatní běžci jako jo, hodně si tím pomáhali. Odhalili. Ale třeba právě, že v těch kratších závodech na těch schodech mi to vlastně jsem byl rychlejší jako bez těch rukou, no. Teď mi dotýká jedna myšlenka, on teď začal chodit do posilovny hodně, takže podle mě se chystá zase na schody. Ukaž bicák, který je větší. Právě na ten vršek, to tak flinkám. Jasně, takže ten, kdo má třeba kratší nohu, tak by mohl mít předpoklady, že bude dobrý na schody. Musel bys mít správnou zatáčku. Salomon by samozřejmě mohl zařadit boty, že jo, jedna podrážka nižší do zatáčky. Vymyslíš strašně. Já prostě, když něco dělám, tak to dělám na maximum, jo. Když teď vidím, co, že je rezerva. Ještě zajímá. Dobře, jdeme od schodu dál. Ne, mě zajímá, připomeň mi, jak jsme začali. Já si na to fakt nemůžu vzpomenout. No. Jak jsem starší, já zapomínám. Tak já jsem o Zdendovi nějaké jako povědomí získal, právě když byl na vrcholu té svojí jako běžecké kariéry. Vím, že jsme spolu jeli na mistrovství světa jako v rámci skyrunningové repre ve Španělsku. Mm-hmm. A to byl právě tam jako, tam si ty skončil pátý a tam tě myslím oslovili i s tím Buffem. Jo. Po tady tomu úspěchu a já jsem tam běžel jako Sky Marathon a Vertical. 2016. Bylo to 2016. Tady někde jsem vygooglil 2016. Zdenda mi tam snad půjčil hůlky na Vertical, jak jsme se tam prostě bavili, pak jsme zapili jeho úspěch. To nám taky šlo. No a já jsem potom vlastně nějak odstátnicoval, skončil školu a ještě jsem si to chtěl udělat jako nějak jako dobrodružné, něco zažít, tak říkáme, chtěl bych prostě jet někam třeba makat jako na horskou chatu, přitom trénovat. Říkám, tak jsem si vzpomněl na Zdendu, říkám, ten má jako nějakou horskou chatu někde na hřebenu Krkonoš. No vlastně, ty jsi byl celou zimu se mnou. No, takže jsem mu pak zavolal, nějak jsme to jako domluvili, no takže jsem vlastně potom na celou zimu, jednu zimu skončil jako v Krkonoších. Dalo by se říct u Zdendy, ale ještě vlastně u jeho jako souseda na Moravské Boudě v Krkonoších. No a takže tam vzniklo vlastně naše jako spojení jak tréninkové a to právě bylo období, kdy Zdenda přestal s běháním kvůli tomu, ne, že si rozsek to koleno na lhutu a pak si pak vždycky říkám, a to i Jirka Petr, jestli nás tady slyší, jakože Zdenda si dal pauzu po sezóně, do té doby běhal, tak to bylo dobrý, a pak si dal pauzu po sezóně, vypnul tělo, jo, už jsem se nerozběh. A už se nerozběh, protože se mu to prostě rozsypalo, že to koleno. Mm-hmm. Takže Jirka Petr si nesmí dát pauzu po sezóně. Já si myslím, že mu nehrozí. No a tak myslím, že to byl impuls, jo. Jako aby si začal více jako trénovat. Ne? Protože... Asi jo. Já jsem teda čekal, že spolu tam budeme více trénovat, jako lítat na skialpech a tak, ale on se pořád vymlouval, že musí čepovat pivo hostům a že ho bolí koleno a tak. Ale něco jsme si dali. A tak jo, něco. A to už ho trénoval? Anebo? No tam to tak tam začínalo. To začalo a do té doby se trénoval sám? Nebo? Jo. Mhm. Ale byl to těžký proces. 3x5 jako pater. Jako se Zdendou, myslím. Takže tě poslal do kotelny. Ne, huby. To nebyl můj šéf pracovní. To byl ten, co se já jsem nebyl šéf pracovní.
Ale měli jsme to na začátku takový těžší spolu. Protože, jak jsem říkal, že Macek je inteligentní a tvrdohlavý trošku sportovec, tak než jsme si sedli, tyjo, tak to chvíli trvalo. Tyjo. Hej, tak pro ty posluchače, kdo se chtějí dozvědět něco o tréninkových procesech, tak teď začíná to zajímavé. Takže teď to byly keci. Teď to překlopíme na placený piky. Doteď se to dalo zkrátit do 5 minut. Bylo to, než jsme se jako srovnali do jedné koleje, tak to chvíli trvalo. No a kde to dřelo? Asi u Macka nějakých, protože hele, Macek jel v nějakých standardech svých a já mám ty standardy trošku jiný. Takže, takže než jsme se sešli, než jsme to sladili, než Macek vlastně začal věřit tomu, co děláme. Opust tuhle diplomatickou verzi, řekni. Ne, no tak to je. Vlastně než začal věřit tomu, co děláme, jo, tak to jasně. Prostě chvíli trvalo. No. Takže ti přišlo, že to nedává smysl, ten trénink. Tak bylo jako, to, moc, hele, tak byla výhoda, že jsme vlastně tam byli spolu na té chatě a mohli jsme to jako probrat i osobně, což si myslím, že když jsme jako nebyli, tak to asi možná jako po půl roce jako skončí úplně. No. Mm-hmm. Ale takže jsme vždycky jako si dali po tréninku ten Zdendův proteiňák, jo, nějaké zbytky tataráku, co tam měl na chatě, k tomu pivo nebo ruma, probrali jsme to. Ale tak jasně, jako že pro mě to bylo vlastně strašně jako velká změna, že najednou mi tam začal dávat jako tolik hodin a tolik kiláků, anebo jako nějak strukturované a jako přesně myslím, že klíčové pro každého jako svěřence je to, že vlastně musí jako, že musí uvěřit tomu trenérovi a tomu procesu a jako, že to má smysl. Jako já jsem prostě nechápal a nevěřil, když jdu nějaké úseky, tak proč to mám mít jako trénink 2 hodiny, proč nestačí odběhat jenom ty úseky třeba za 3/4 hodiny a ten zbytek už tam je prostě jako zbytečný, ne přece? Proč? No, žádná část tréninku není zbytečná. Mm-hmm. Buď to ten trénink je krátkej a intenzivní a je proto tak danej, anebo ten trénink je z něčeho složený, jsou tam nějaký úseky a potom je nějaká část, která na to navazuje, protože další dny je něco dalšího. Mm-hmm, jasně. Takže ten systém každý trenér má trošku odlišný, každý trenér to chce dělat nějak jinak. Já mám svoji cestu a moje cesta je tahle a každý trénink má prostě v mým skládačce tréninku smysl. A to, že v současné době třeba už Macek a stejně taky Tomík Fárník už jsou pro mě velký sportovci a nemusím jim psát úplně přesně, co po nich chci a že to má mít nějaký výklus, že to má mít nějakou návaznost, to já už jim psát nemusím. A Macek si to, vím, že si to většině zkracuje. Teď už tak moc ne. Ale teď už tak moc ne a mě zas nevadí, když on si ten trénink zkrátí. Tak řekni, že si někdy i přidám. Takže no, v Excelu máš krát 1,2 Macka. Až mi z toho spadly brýle, protože si přidám. Ne, přidáš. Přidá si hlavně na tom, co ho baví. Takže když jde na skalpy a na běžky, tak si přidá. V běžeckém tréninku málo kterým si nepřidá. Mm-hmm. Teda neubere. Takže ty ses na to koukal z menší výšky než z Denda, vlastně by se dalo říct. Že? No, my jsme tak podobně vysocí, no. No ne, mě dost často lidi píšou nějaké prostě otázky, myslím si, že jsem nějaký trenér, tak mě píšou o nějakých intervalech, jak mají běhat a tak dál. A já jim vždycky říkám, ale ty se tady koukáš na to prostě z centimetru, ale ty vůbec nemáš naběhaný objem a tak dál a chceš tady řešit nějakou specializaci jakoby z ničeho a vlastně ani nevíš na co, protože nevíš na co trénuješ, ale to, co popisuješ, tak je prostě komplexní pohled z velké vejšky třeba na celý rok, že jo, nebo na 2letku, 3letku, je to tak. Si předpokládám. No, úplně takhle dopředu nekoukáme, ale samozřejmě já koukám dopředu s tím, že to furt kontinuálně pokračuje. Až Macek řekne, hele, já už tě mám dost, už na to kašlu, tak já v ten moment tohoto taky utnu, ale ta návaznost dál by byla pořád. Jo. Takže jako dopředu nekoukám, že za 3 roky bude mistrovství světa někde a tam chci být nejlepší. Takhle já to úplně nevidím. Mm-hmm.
No ale zároveň vlastně i ty tréninky, i ty jakoby objemy, co třeba běhám nebo trénuju, tak jako jsou ten základní stavební kámen pro ty třeba pro ty ultra dlouhé závody, jako třeba za 3 roky, že? Protože ty, ten člověk, ten sportovec, pokud chce běhat to ultra, být v tom dobrý, tak jako musí mít prostě nashromážděné několik sezón jako toho dlouhodobého, jako těžkého tréninku, no. No je to tak úplně, protože teď jsi to řekl přesně. Dík. Jo, protože musíš něco vybudovat tak a není to zkracuješ? Záležitost, není to záležitost jedné sezony, je to prostě záležitost, pokud ten cíl máš někdy v budoucnu, tak je to záležitost více sezon a tu sezonu, kdy to chceš ten výsledek, tak tam se musí trénovat trošku jinak, než normálně v tom základu, kdy to tvoříme. Takže... Hele, já se ještě vrátím k tomu, jak jste říkali, že musíš věřit tomu, co ten trenér ti píše. Já už jsem to možná někde říkal, ale já už jsem se ptal na to x lidí a zatím většina lidí mi řekla, že netrénuje, že jo. Včetně Radka Brunera, který řekl, já tady dobíhám prostě autobusové na zastávce, chci být rychle znežil a tak dále. Ale mně přijde, že každý trénuje úplně jinak. Ty, co říkají, že netrénují, tak samozřejmě taky trénujou nějak. Ale je strašně důležitý, že jako mě vždycky přišlo, že tomu strašně věří. Že něco dělá a prostě nepřipustíš si, že by to bylo špatně. Prostě no, tak tomu to věří. Je základ, ne? Jo, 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 jo. No je, ale málo kdo si to uvědomuje. Dobře, tak máš nějaký školný, který do toho vložíš a když zjistíš, že to nikam nespěje, tak jdeš, tak zkusíš nějaký jiný model nebo jinak sám si sebe trénovat. Hmm. Já jsem se taky trénoval sám a dospěl jsem potom k tomu, že to nejde. Že jako sám sebe trénovat nemůžu. Takže jsem taky pak přešel k Jarče Grohový, že jo, která mi dala nějaký směr a ty tréninky se mi úplně změnily. Taky jsem z toho byl nejdřív trošku špatný. Začal jsem trénovat daleko míň. Mm-hmm. Protože to je furt, se bavíme o tom, že když já jsem to běhal, tak tam, kdo netrénoval 6 hodin denně, tak vlastně to neměl šanci dát. Takže ta doba se změnila, Jarče mě nasměrovala, mimochodem je to trenérka Ondry Fejfara. Já jsem to chtěl říct, že trenér Fejfič je zase takže, staronově, že jo, Roberto. Ano, znova, takže ví, co má dělat určitě a já jsem jí na 100% věřil a ze 6 hodin tréninku, protože sám sebe, když trénuješ, tak buď to neděláš nic, anebo já, když jsem jeden den nemohl kvůli práci, tak jsem to chtěl samozřejmě dohnat, byť vím, že to je nesmysl. Takže pak děláš chybu za chybou. A... Taky podle mě záleží na typu toho člověka, že jo? Že někdo je třeba ten závodní typ, někdo je ten tréninkovej. Tak to... Ten tréninkovej, toho třeba baví plnit ten trénink a nebaví ho závod, což jsem třeba já. A já bych ani třeba neřekl nebaví, ale nemáš pak na tom závodě, nemáš ten... Šmarnca nemáš ten toho závodního ducha, divocha v sobě, který je potřeba a ty závody nejsi schopný prodat to, co natrénuješ. Tak když běžíš 150, tak jako se blbě hledá závodní duch, že? Já nevím, já si myslím, že každý, ať je to, když nejseš, jako zrovna neběžíš na olympiádě, takže pro každého člověka je ten závod, ať je... 150. nebo první, ne? Jako, jasně, ty první tam jdou kvůli něčemu jinému, ale já třeba bych to bral tak, že dobrý, nechci být 150. chci být stej příště. Proto to dělám a dělám to, protože to mám rád. Já jsem to tak ze začátku nedělal, no. Jsem se přihlásil na závod a tak nějak jsem... Mě to bavilo, že tam jsem ten závod, ale víc mě bavilo na něj trénovat, než prostě to... A takových lidí je hodně. Ale letos to bude jinak už. A jdeme dál. To budu sledovat. Ten, co jenom venacuje. Moje paní by tě prokoukla. Strčí ruce do kapes. Začal se dívat do země. Jeho řeč těla říká, co to je za kraj, že si na mě bude muset dát na letošním lhutu pozor. Tak to se uvolnil. Tak. Hele, tak pojďme probrat a ten trénink, mě by zajímalo třeba, jak vypadá ta sezona, jako ta struktura toho tréninku, kdy běháte třeba nějaký objemy, nebo jestli vůbec ještě. Tak začneme od konce předchozí sezony. No, třeba. Skončíš? No, jasně. Odpočíváš? Jasně. Objemuješ? To máme zatím stejný, no. V objemy jedeš nějakou základní vytrvalost, základní stavební kameny nějaký. Jak? Pojď to rozpitvat. Tak mě zajímají tepovky jeho. Kde je berete?
Jak dlouho běháš? Podle mě máš pás. Podle mě každý už bere někde v hodinkách, ne? Teďka. Podle mě to. No, to je podle mě právě ale, chyba. Hele, já jako počkej, já jako běžec jsem nikdy hodinky neměl. Mm-hmm. Já jsem nikdy neběhal na hodinky. Ani netrénoval. Tak jsi přečet na Running Two, že když nemůžeš mluvit u běhu, takže běžíš už moc rychle na oběd. Ne, no tak já jsem byl jak sportuješ od 8 let a děláš spoustu sportů v různých úrovních a v různé kvalitě, tak prostě to tělo znáš tak dokonale, že já jsem hodinky nepotřeboval, naopak hodinky mě dělaly problém vždycky. Já kdybych běžel závod s hodinkama, tak nikdy nejsem tam, kde jsem byl. Tak závod, to je asi jasný, to tam nemá smysl. A to jsem i byl na tréninku, jako když jsem měl běhat něco kvalitního, tak jsem prostě běžel tak, že jsem u toho umíral. A co mu tam napíšeš, když má běžet nějaký teda objem základní vytrvalost nějakou? Jako no, tak prostě napíše vytrvalost. Nebo píšeš SMS-ku, nebo jak to máte? Ne, má jeden na Training Peaksu, že, na platformě komunikační a tréninkový, takže tam jako my se nevidíme. My nejsme trenér, jakože bychom každý odpoledne se si řekli takhle na trávníku, co budeme dělat a šli do toho. Prostě, skopávej ty míče ze strany. Takový ten trenér s těma stopkama vždycky. Další kolo. Hele, já bych to třeba chtěl. Mně by se to strašně líbilo. A jak teďka dělám s těma lyžařema denně, prostě mě to strašně, strašně baví a myslím si, že to je přínosný. Ale my jsme takhle fungovali, třeba v Toskánsku jsme takhle fungovali. Já. Že jsem byl jako denodenně na tréninku a myslím jako si, třeba, že to, třeba že to jak bylo jsme fajn. Měli závěrečný večírek ve vinárně, jo, a potom mě schválně nechal drtit úseky, jenom abych si to vyžral. Bacha, to byl plán, on se ožral. Kdo by čekal, že po závěrečném večírku ještě bude další těžký trénink? Hnědých polobotká. Se snekou do Training Peaksu nebo co? takže já jsem potom jako, hele, nepůjdeme dneska, ne, nebo něco. To neexistuje prostě. Takže tam byl ten bič a ještě jsem si vzal kolo, abych jim stačil. Takže jsem jako úseky běhali a běhali. Hele, já už, ne, jak jsi to říkal, tyjo? Hele, mě blbě, já už nemůžu, tak to teda půjdeš. Takže jsem ho to fakt nechal vyžrat úplně do dna. Je to dospělý člověk, tak ho mohl se sebrat a odejít, no. Ne. Neudělal to. Prostě. A tak co, a tak jak to vypadá jako? Na kolik běháš objem? Hlídáš se hodinkami, jako ne? Jako na kolik čeho? Tepu, ne? Tepu. Ale zajímají čísla, detaily. Ale tepy jsou samozřejmě nějaký pásma daný a každý má jiný, tak není třeba o nich mluvit, že jo? Takže máš nějakou... Jako, dívej se, když to chceš mít prostě vědecky úplně, tak si zajdi na Spiro Ergo Test na výkonnosti. No to já vím, mě zajímá, jak to řešíte vy. No tak buď takhle, řešíme, třeba víme, že za jako... měsíc na to jdu. Jde na to. Naposled jsem byl asi před 6 lety. A právě, že už jsme spolu dlouho a už je tak vyspělej sportovec, že o sobě hodně ví. Možná se to spoustě trenérům nebude líbit, ale mě zajímají jejich pocity. Mě zajímá, jak se jim běželo. Jedna věc jsou ty čísla a grafy, které mi vylezou v tom systému. A druhá věc, když mi tam k tomu napíše, dneska to bylo super, byť ty čísla třeba nevypadají úplně tak, nebo dneska to stálo za prd, tak to je pro mě další část té skládanky, která se musí složit. A spíš operuju s tím, že byť je nějaký tréninkový plán a ten ty čísla splňujou, tak když mi napíše, že jsem běžel tak a tak a nebylo to k ničemu, tak já reaguju ten další den nějakým třeba změnou tréninku. Protože ten pocit takovej byl a já ho třeba v tu chvíli nečekal, nebo je tam něco jinak, než bych si představoval, tak se ten trénink trošičku upraví, změní. Takže hnedka do druhého dne to jako řešíte, jo? My to řešíme vždycky den ze dne. Fakt? Já mám nějaký, možná ono se to klukům úplně moc nelíbí, samozřejmě to chápu, protože úplně nevědí, co mají jakoby v plánu ten týden, ale už mě znají a vědí pravděpodobně, jak to bude vypadat. Já mám celý týden rozfázovaný, nebo měsíc rozfázovaný, jak to bude, plus ale minus. Ale tají to, víš? No protože to nechci, abyste to měli, protože se na to budete upínat potom. Jo, takže to je jako adventní kalendář. Je to jako adventní kalendář, vždycky si otevřeš si ten den a máš tam trénink. Jo? Takže ty víš jenom den dopředu, co budeš trénovat. No jo, tak já už se snažím, protože jako se snažím plánovat třeba celý ten týden i prostě kdy budu běhat a tak, ať to nějak jako zapadá do celodenního režimu. Mm-hmm. A tak se třeba snažím jako to ze zdendy, jako vždycky mu zavolat v pondělí a jako tak vyzjistit plus minus, jako co budem dělat a naplánovat si to a tak víš co, tak ten objem, jakoby ta objemová fáze prostě někdy v té zimě, tak je jasná.
Jako do toho se prostě akorát třeba přidají nějaké jako rovinky nebo něco takového. Já to samozřejmě nejradši prostě dělám na běžkách, na skialpech. Jako a to teď... já mám rád, protože šetříš ten běžecký aparát, no. Protože běh sám o sobě v téhle kvalitě nebo v tomhle objemu je destruktivní, že? Takže já jako jsem šťastný za každý jiný pohyb, než je běhání, a pokud je někdo schopný to odjet na běžkách nebo když jde na kole, tak ty objemy udělat na kole, tak to pro mě taky super. A to byla třeba jedna věc, s čím jako jsem měl problém ze začátku, když jsme spolu začali spolupracovat s tím trénováním, jakože toho běhání jsem měl najednou jako napsaného o dost víc, než jsem běhal, a zároveň prostě jak jsem ten přemýšlivý typ a jako musím chápat vlastně k čemu mi je každý trénink a nějakou jako koncepci, tak jsem prostě věděl, že jsem taky v té době nějak jako ještě náchylnější ke zraněním. A viděl jsem, že prostě když budu běhat přes, v té době třeba přes 100 kiláků týdně, takže mě to jako za měsíc odrovná. Jo, takže odrovná. Taky jsem se, no tak několikrát, jo. Ale tak i to prostě, a to, což zase třeba z Dendan jakoby nemohl vědět, jo, úplně takhle přesně podrobná. Takže to bylo i no, tak třeba o těch po první diskuzích. Sezóně to zjistíš, ne? Že co, ale když, co se mu jako, co, je to takový, že na té úrovni, co to děláme, nebo co to Macek dělá, tak v podstatě seš 100% profesionální sportovec se vším všude, a byť to tak není, tak ty nemůžeš dělat v úvozovkách, teď řeknu, turistický objemy k tomu, abys byl pátý na světě. Takže tam to musí být. A jestli to tělo není ve 100% stavu, ve 100% zdravotním stavu, vždycky se něco ukáže. Jako když toho je tolik a ta tréninková námaha je taková, tak vždycky se něco objeví někde, něco někde táhne, něco někde nesedí, něco někde ti tam vadí, vírus v botě, něco takového, tak se na to musí reagovat, ale zjistíš to, až když to přijde. Nezjistíš to tím, že řekneš, hele, teďka už máme 100 kiláků, pojďme se na to vykašlat, protože by něco mohlo přijít, tak to není. Takže je tam důležitá asi nějaká jako trénovatelnost, že? Určitě, jako jo. Kolik vydrží ten borec? No tak do jistý míry určitě, tak jako spousta sportovců skončí na tom, že vlastně mu nedovolí to tělo pokračovat dál, nebo musí omezit něco, a ty rozdíly v té špičce jsou tak strašně malý, ať je to v jakýmkoliv sportu, že ty lidi jsou v podstatě fyzicky na tom stejně a rozdíly dělají možnosti a nemožnosti regenerační, tréninkový, finanční, zázemí, práce, nepráce, všechno v tom hraje roli, a jinak ty lidi jsou plus minus stejný. Takže ty rozdíly se dělají trošku jiné. Vždycky říkal Standa Frihauf, když jsme jezdili ještě s Kačenou Neumannovou po závodech, že to on taky říkal, že ta špička, jsou všichni na tom stejně a rozhoduje prostě, kdo dá dokupy víc těch detailů, který potom... Je tam i to štěstí, prostě musí to tam hraje taky velkou roli, takže prostě to tak je, no. Hele, a ty lyže a kolo používáte teda jenom na objem, anebo třeba i v sezóně? I v sezóně. Jo? Tak pro mě... Zaprvé je to zábava, nebo je to trošku jako zpestření toho tréninku, určitě prostě ať pořád jenom neběhám, ať jako vždycky jsem dělal více aktivit, a vždycky jako asi taková moje filozofie toho tréninku je prostě, že každý ten trénink, každý ten den je ten trénink jako kus nějakého dobrodružství. Je to prostě nějaký zážitek ten trénink, jako čas, kdy vypadnu ven. A jasně, někdy jako musí být strukturovaný, někdy se jako musí odběhat ty úseky, ale jako ne vždycky. A i když to tak je, tak se prostě každý den trénink snažím brát jako kus toho dobrodružství. A takže tím víc, že to je někdy kolo, prostě někdy silnička, někdy horské, jsou to ty zážitky, jsou to ty běžky, skialpy, což ti vlastně udržuje tu motivaci jako trénovat dál, trénovat dlouho a trénovat jako tvrdě. Jsme schopni s tím pracovat, určitě. Takže klidně určitě. Jako jezdím úseky i na kole, do kopce prostě, i na běžkách, i něco na skialpech. Jako když je tam prostor, tak proč ne? O, když to do toho tréninku zapadá. V tom jsme zajedno. Jako... No. Já se ptám proto, že třeba Robert má určitý kombinace tréninku, třeba nevím, 14 dní, 3 týdny před závodem. Vím, že má takový 8-10 dní postavených a má tam naflákaný kolo a máme vysledovaný, že prostě třeba u mě to funguje. Ale děláme to taky. Je to taková osvědčená kombinace toho, že víš, že potom za 14 dní... Před závodama jsme s tím zaexperimentovali už několikrát,
na popud macka třeba, že něco ho někde bolí, tak říkám, tak to půjdeme holt na kole. Ale vždycky říkal, hele, nebylo to špatný. Hmm. Že... Ale jako doplnit tady tenhle komentář, tak to ano, tak jakoby už když to je nějaké ladění před těma závodama, nebo jako se to blíží k té sezóně jako běžecké, tak je klíčové udělat ty jako důležité tréninky prostě tím během. No, prostě určitě, když ten sport hlavní je ten běh trailový nebo jakýkoliv, tak ty klíčové tréninky prostě pak by měly být v tom. Tam je to už spíš běhaním. Pomoc v něčem, je to jako varianta, spíš než že by to byl první dobrá na kolo. A máte nějaký kombinace vysledovaný? Mám nějaký mustry, který používám a myslím si, že fungujou, tak... No, chci, aby se prozradil. Jo, já prakticky to mířím. Ale je to nepřenosný. Já si myslím, že u každého to bude jiný. Když bych to použil na někoho jiného, tak... A nemyslím si, že to je jako nepřenosný v tom smyslu, že Macek to bude dělat takhle a Tomík Fárník to bude dělat jinak. Tím systémem tréninkovým vlastně dlouhodobým jsi schopnej to dospět k tomu, že se dá používat ty věci jakoby společně. Mm-hmm. Ale když nemáš ty předchozí zkušenosti a ten předchozí systém, tak takhle vzít ladicí 14 dní nebo 3 týdny a přenést to někomu jinému, tak si myslím, že to fungovat nemůže. Mm. Jo, souhlas. Tak hele, co to funkční vyšetření? Tam jako jdete co zjišťovat? To mě zajímá. Tak pro mě asi třeba hodnota nějaké VO2 max už teď jako nehraje nějakou velkou roli pro tady ty jako ultra a další závody. Bylo to třeba zajímavé, když jsem to šel před těmi 6-7 lety, když jsem dělal více ty schody, tak jako jo, tam na tu nějakou jako tu výbušnost a prostě rychlou jako ten maximální výkon, tak jo. Asi pro mě teďka bude nejdůležitější jakoby si znovu zjistit ty tepové prahy, no, jako anaerobní práh a tady tyhle věci, prostě v jakých zónách jako se udržovalo v tom tréninku. Takže trénujete podle typovky? Tak jistě, tak je to jedna z věcí, podle kterých se dá trénovat, že jo? Tak jako máš možnosti, máš vatový, tepový, pocitový a musíš to složit všechno dohromady. A jako v tomhle dlouhým výkonu v podstatě, protože se bavíme o dlouhých výkonech, tak základ je přiblížit ty dva tepové prahy co nejvíc k sobě a zároveň k maximální hodnotě. A co nejvíc k sobě? No tak jistě, tak čím vyšší máš aerobní práh, tak tím seš jakoby lepší vrtrvalec, nebo dostáváš se do lepšího výkonu v dlouhých závodech. Zvládneš ten rychlejší, lepší výkon jako další dobu. Já jsem právě myslel, že ten aerobní by měl být jakoby co nejníž. Aby to pásmo bylo co nejširší uprostřed. No, mezi aerobním a anaerobním. Musíš furt pracovat tukový metabolismu, že jo, jako vytrvalec. Když se dostaneš posouvat takhle, smrskávat vlastně, ano, říkáš to správně, smrskávat anaerobní práh maximálce, no. A tím se, já třeba jsem... A ten aerobní dolů. Aerobní dolů, jasně. Říkáš to dobře. Jo? Proto je důležitý běhat na nízký tepy, fakt jakože nízko. Říkáš to dobře, já jsem... Ty jsi na to koukal nahoře. Ty dva prahy horní. Jo, a tam je celý tajemství toho vytrvaleckého výkonu. Ty jsi trošku rozhodil, ty jo. Tyjo, konečně. Sváně, jestli dáš pozor. Konečně. A podle mě jako zajímavé třeba tady v tomhle, kdo je nějaký fančmaker jako na ty čísla, ty tréninkové metody, tak vlastně dneska už jako Strava, i kdo to má jako zaplacené, tak hlavně i Training Peaks, ta aplikace s tím jako, co má dlouhodobě, že jako vlastně pracuje s nějakými hodnotami, nějakým jako nějakým score, který vlastně spočítám z každého toho tréninku na základě třeba hlavně té tepové frekvence. Jo. A on vlastně počítá, jako ty algoritmy počítají jako nějakou tvoji výkonnost, únavu a formu třeba. Jo. A Zdenda to tam v tom jeho trenérském okýnku, v tom jeho trenérském jako vidění, jako to tam v té aplikaci vidí. A nějak to jako směřuje, že? Můžeš to vidět i ty ve stravě prostě, že teďka jsem hodně trénoval na běžkách, tak mám vysokou únavu, zrostla mi samozřejmě výkonnost. Díky, že jste doposlouchali až sem. Pokud si chcete poslechnout i druhou polovinu podcastu, tak mrkněte na českou platformu piki.cz, kde si můžete zaplatit měsíční předplatné podcastu a dostanete přístup k plným verzím všech epizod.
nebo si jednoduše dokoupíte druhou nebo bonusovou část vybrané epizody. Picky.cz, píše se picky i. Nezapomeňte na písmenko e, protože na web picky.cz se fakt dostat nechcete. Takže picky.cz a vše najdete i na Patreonu. Pro vás kopec zábavy za pár drobných a pro mě spousta práce, ale taky motivace táhnout tuhle káru dál a vejš a dělat vám prostě radost. Odkazy na vše najdete v popisu tohohle podcastu. Díky za vaši podporu a makejte, volové.